Tak, pustíme záznam, ne? Nějaký. Pro pana Pilného z AR Servisu. Počkej, já schovám ten tahák tady, ale to nejde. Schovej si tahák. Tak jdeme na to. 5, 4, 3, 2, 1 a pojď. 60, levá 2, levá 2. 50, horizont je pravá dvakrát, pravá 2x. 20, levá 2, levá 2. 60, horizont v brzdách je levá 3 minus, do pravé 2, levá 3 minus, do pravé 2, do pravé 2. Váže levá 3x, do pravá 2 skáče, levá 3x, do pravá 2 minus skáče, do levé 4 minus, do levé 4 minus, 30, pravá 2 minus, 30, další pravá 2, do levé 2x, do levé 2x, 80, levá 3, váže horizont v brzdách, do pravá 3 rybník, váže horizont v brzdách, levá 3, váže horizont v brzdách, do pravá 3 rybník. 30, pravá 2, do levé 3-2, do levé 3-2, 50, horizont je pravá 1 a za ním 60, horizont je pravá 1 a 60, levá 1, půl, pravá 1, levá 1, 30, pravá 3, 50, pozor, brzdy levá 5, váže levá 7, odboč na bordelu, levá 5, váže levá 7, odboč na bordelu. Odboč na bordelu. 80, pravá 2, 50, levá 2, vypust do pravé 5, táhle u rybníka. Levá 2, vypust do pravé 5, táhle u rybníka. Do levé 2, do levé 2 a 100. Pozor, brzdy, odboč pravá 6 za mostem. Brzdy, odboč pravá 6 za mostem. Tak, 60, levá 1, pravá 1. A 30, levá 4x, do pravé 2. Levá 4x, do pravé 2. Levá 4x, do pravé 2. A 70, pravá 2 u žlutého baráku. Pravá 2, 40, levá 2. Levá 2, 60, pozor brzdy, odboč pravá 9. Pozor brzdy, odboč pravá 9. A 120, levá 3 přes most. 120, levá 3 přes most a 100, levá 3 přes most. Horizont v brzdách je pravá 7. Jsem úplně přestal mluvit, jak jsem to vychutnával. Pravá 7, do levé 7 a pravá 5 nekat. Pravá 5 nekat, 20 levá 4 obrubník, 60 levá 2 most, levá 2 most, do pravé 2 za barák, pravá 2 za barák a 80, horizont vpravo v brzdách, váže retarder zprava, jo? Jo. Váže retarder zprava a za ním 70. Tak, levá 1 a 120. Tady to je, vole, dlouhý. Z jaký strany? A zprava. Brzdy retarder zprava. Brzdy, horizont je pravá 2, do levé 2 minus, pravá 2, do levé 2 minus a 70, pravá 3 a 30, levá 4 a už bude cíl, 50, levá 5 cíl. Tak. Hezky, uvidíme čas. Kolik mají ti urbani? 40? 44 a 41 krejča. Jo, dobrý to bylo. Mojel to drive. Trochu. Takhle to úplně stačí.